Hustopeče se baví. Hustopeče se prostě umí bavit a mají co nabídnout, což dokázal čtvrteční program burčákových slavností roku 2023. Nebudeme se zdržovat dlouhými řečmi a podíváme se, jaké talenty a poklady ve městě máme. Tleskejte, už nám trošku přituhuje. Jo, tak ať se trošku rozehřejeme. Odpolední program zahájila kapela složená ze studentů místního gymnázia. O taneční složku programu se postarali děti tanečního oboru základní umělecké školy. Musíme to zkrátit, aby z něco nepropást. Taneční skupiny Move Around. A dance verzity. Chybět nesměl ani zpěv, který obstarali opět žáci základní umělecké školy. Beruško, pojď mi jednu tečku, třeba to, co máš na zadečku. Tam za řekou, pojď uhání. I'm still standing, A protože máme v Hustopečích šikovné nejenom děti, ale i dospělé, představili se na pódiu břišní tanečnice z Centra volného času Pavučina a zralé dámy z tančírny na stará kolena. Více než dvouhodinový program zakončil večerní koncert kapely Kanci hrají. Jejich rokové pecky připravili publikum na náročný burčákový víkend.